Dneska tady máme Edu. Eda se učí jezdit po klouzačce. Je to zhruba dneska jeho 6. lekce. Eda je moc šikovnej laktan. Vůbec se ze začátku nebál, to tý klouzačce je. Jenom ze začátku asi 2 sjezdy měl takový pomalejší, ale teď už krásně jezdí. A teď po něm chceme, aby na tu klouzačku nahoru šel sám. Ale to ještě nechce moc chodit, takže ho tam vždycky musíme doprovodit. Tak my vám to ukážeme. Tak pojď, Edíku, pojď na klouzačku. Ráda. Teda? Teda? Pojď. To je šikulá. A ještě kousek, pojď. Tady. A ještě nahoru.